Richarde, jaké jsou zatím vaše dojmy z prvních dílů třetí série Ivety? Je to silné, smutné, emotivní. Vy jste vlastně stvárnil roli Zdeňka Macury. Setkal jste se s ním někdy osobně? Ne, nesetkal, ne. Ptali se mě na to kluci ze štábu třeba předem, jestli to neudělám. Já jsem to nepovažoval úplně za důležité. Čerpal jsem spíše z toho, co na tom internetu různě bylo, protože když jsem se potom díval později na jeho rozhovory, tak vlastně on se ten člověk postupně změnil a pro to, co jsem potřeboval, už to nebylo to zásadní. Setkal jste se třeba i osobně s Arturem na nějaký konzultaci, nebo jestli jste s ním vůbec měl možnost mluvit o postavě Zdeňka Macury nebo o jeho osobně? Ne, asi bych to ani nedělal. Já jsem předpokládal, že Mike, režisér, tohle to všechno má zmapované. To, co do toho scénáře ukryl a vložil, já jsem se pokoušel naplnit a asi bych možná neměl ani na tohle setkání tu odvahu. Jak vlastně sám osobně vzpomínáte na tu dobu, kdy vlastně to bylo kolem té Ivety Bartošové už takový jako hodně vyhrocený? Víte, já jsem tomu vůbec nerozuměl. Já jsem to vlastně sledoval, jako jak nějak na člověka dopadly nějaké věci. Já jsem se pohyboval na úplně jiné scéně. Mně to vlastně celé přišlo hrozně absurdní, až jakoby trošku neuvěřitelné a někdy jsem měl skoro pocit, že to je nějaké takové jako divadlo. Prostě něco pro mě je zcela neuchopitelného. A když to dneska sleduju, tak mi to tak znovu přijde. Pamatujete si třeba to, kde jste se zrovna nacházel, nebo co jste dělal, když vyšla ta šokující zpráva, že vlastně Iveta spáchala sebevraždu? Nepamatuju si to úplně přesně, ale pamatuju si, že mi to velmi zasáhlo. A vlastně jsem ani nevěděl moc proč, protože v té době já nebyl její fanoušek, nesledoval jsem podrobně prostě ty věci, které se kolem děly, ale vlastně tak nějak občas mi bylo líto, když se k člověku něco už doneslo a přišlo mu to absurdní. A tohle mi přišlo takové nepochopitelné. Říkal jsem si, že snad v Čechách se něco takového nemůže stát, že to je nějaká věc, kterou můžeme čítat a sledovat ze zahraničí. No, vím, že mě to tehdy hrozně rozbilo. Měl jste někdy sám zkušenost ze svého okolí, třeba s někým, kdo měl těžký deprese, kdo třeba bojoval se závislostí nebo měl nějaký sebevražedné myšlenky? Víte, já jsem tady dneska, když jsme stáli na pódiu, slyšel takovou zásadní message možná té třetí série. A sice, že vlastně se k sobě jako lidé obecně moc nechováme hezky. Nejde tady jenom o média, o bulvár. Jde o nás, o všechny, protože my všichni vytváříme bulvár na těch svých sociálních sítích a vlastně všichni, co vypisujeme nebo vypisují komenty pod jednotlivé příspěvky, vytváří tady tenhle ten bulvár. A myslím si, že si často neuvědomujeme, že všichni jako jsme jenom lidi, že jsme křehké schránky, kterých se prostě tyhle ty výstřely, což jsou výstřely, slova mají tuhle tu váhu, slova jsou zbraně, že se mohou někoho dotýkat. A myslím si, že to je to, na co hodně zapomínáme v dnešní době a co hodně lidí destruuje. Stalo se třeba i vám někdy, že třeba se vás nějaký komentář na sociálních sítích nebo tak jako hodně osobně dotknul? Dotkl ne, člověk asi to nemůže brát, to by se asi člověk zbláznil, kdyby to bral vážně. Ale samozřejmě se stanou kauzy, nad kterýma, nebo který mají takovou mohutnou sílu, prostě, že vás to zaskočí. A to se mi samozřejmě stalo. A jsou to dobré školy pro to uvědomění si, kam člověk patří, co je v životě důležité a jak by se v tom životě sám měl pohybovat.